Sex, jak ho teprve poznáte. Varování. Tato kapitola není pro vaše děti, protože by se tam dozvěděli, co už počítače dobře vědí. A od toho druhého se lecos odvíjí. Na sex budoucnosti jsem narazil náhodou, ale zapadal přesně do zkušeností, které měl s milováním roku 2032 policista John Sparta. Když ho rozmrazí, nabídne mu krásná poručice Lenina Huxley, sex, a on zjistí, že i když přišla v průsvitném pavučinovém župánku, všechno se odehraje prostřednictvím jakýchsi sluchátek a virtuální reality. Asi jste to viděli také. Spartana hrál Sylvester Stallone a jmenovalo se to Demolition Man. Ten můj sex v budoucnosti měl v sobě asi tolik milostného kouzla, jako návod na používání mikrovlnné trouby. Také tak zněl. Jednoduché USB spojení mezi počítačem a zařízením Real Touch je vaší branou k non-stop akci s vybranými dychtivými partnerkami, které jsou připraveny vždycky, když jste připraven vy. Zatímco běží video, Real Touch s ním synchronizuje pohyby svého vnitřku, zahřívacích prvků a lubrikačního mechanismu, aby v reálném čase odpovídali dění na obrazovce. Takto vypadá láska. Takové zařízení stojí v přepočtu od 1300 korun do 4000, což je částka, kterou by možná bylo lépe investovat do večeři a víno, jež by třeba vedli k zážitku bez náhražek. A nebo možná ne, něco je totiž jinak. Lidé byli vždy okouzleni technickými hračkami a rádi je vyzkoušejí, ale nyní je to téměř posedlost. Kromě toho se mění i v tom, že přímo místo přímého osobního kontaktu budou stále častěji dávat přednost tomu virtuálnímu. Je o tom přesvědčeno mnoho expertů, kteří se v tom vyznají, nebo se tím alespoň živí. V této souvislosti detail, jenž se sexem zdánlivě nesouvisí, ale sedí přesně. Jeden známý si mi stěžoval, že jeho syn radši zahraje fotbal s kamarády online na počítači, než aby si šel opravdu zakopat na trávník. Připadá jim to tak lepší a zajímavější. Vyrůstá generace, která je obklopena přáteli a známými, ale přitom v tu chvíli sedí o samotě se svým počítačem nebo chytrým telefonem. Lidé budou žít víc sami. Hezké odpoledne, já vás tady vítám na naší akci, na které se máte dozvědět, co s námi bude. Dovolte, abych vám představil tedy naše hosty, v první řadě autora této knížky, novináře a spisovatele Milana Vodičku. Naši hosté jsou různorodí, protože také budoucnost se může vyvíjet různými směry. Takže tady hned po mé levici je český polárník Jaroslav Pavlíček, který má v Antarktidě takovou mini stanici, která je asi nejekologičtější v celé Antarktidě, nejméně ovlivňuje okolní prostředí. Pak pan Michal Zahradníček je podnikatel v oblasti biotechnologií a medicíny. Není to tedy taková ta medicína, kde vám jako dřívkem sáhnou do krku a vypláznete jazyk na doktora, ale naopak, jak jsem se měl možnost seznámit, tak je to medicína, kterou jsme ještě nedávno považovali za naprosté sci-fi. A pak tady máme pana šéfkuchaře, pana Osknechta. Jehož jméno jsem si nemohl zapamatovat a tak mi pracovně říkám Hmyzovič. Asi bych se v prvním kole zeptal každého, kdo tady sedí, a nejprve autora, jak tedy opravdu on si myslí, že za 20 let bude vypadat náš svět. Jak bude vypadat svět? Psal jsem to půl roku, máte tady, máte to myslím velmi zhrubně popsáno. A musím říct, že psát to tak bylo docela zajímavý, protože člověk měl pocit, že si chviličku, že je takovým jakoby malým bohem, protože když jsem někomu řekl, co píšu,
tak ta reakce byla vždycky úplně stejná. Ježíš Maria, to bude strašný, že jo? Prosím tě, ať je to lepší, udělej to lepší. Jo? Takže doufám, že se nám to podaří teda společně. Je to, já si myslím, že ta budoucnost bude úplně stejná, jako je to, co jsme zažili, to, co dneska považujeme za minulost. Protože když jsem o tom tak přemýšlel, tak mě potom napadlo, že budoucnost je to, čeho se vždycky bojíme dopředu. A když se z toho stane současnost, tak nám to přijde docela takové fádní často. A když se z toho stane potom minulost, tak na to vzpomínáme, jak to bylo nostalgicky, jak to bylo krásné a jak jsme se měli dobře a Bůh ví, co bude příště. Takže takhle, to je moje vize. Pan Michal Zahradníček, jak jsem se dočetl, plánuje život do 120 let právě díky svým biotechnologiím a kolem 80 možná začne uvažovat o vstupu do politiky, zatím ještě aktivní. Tak se zeptám jeho, jestli si myslí, kdyby také zajímalo právě, jestli, já vím, že dokážeme leccos, ale myslíte, že to bude dostupné pro leckoho, pak ty technologie, které vlastně vyvíjíte? Tak, dobrý den. Tak to mi právě kouzlo těch technologií, že by měly být dostupné pro kohokoliv. Asi jsme si neuměli představit před 20 lety, že budeme naprosto běžně používat internet a mobilní telefony a taky nám to přijde dneska jako naprosto běžná součást života. Takže, jak říkám, to kouzlo těch technologií, nejenom biotechnologií, ale i principiální technologie právě v tom, že mají tu funkci, že vlastně nám ten život mnohem usnadňují, samozřejmě mnohem komplikují, a že by nám měli dělat ten život jednodušší. A takže je nesporné, že za 20 let to nejsou už dneska nějaké experimenty, ale jsou to reálné věci ověřené v klinické praxi, že se náš průměrný život prodlouží, že se pravděpodobně prodlouží kvalita, ne, zvětší kvalita toho života a že nám ta medicina umožní žít naplněnější život, protože její schopnosti se ukazují, řekněme, v tom novém paradigmatu ve světle, že dokážeme dnes léčit nemoci, které se ještě před pár lety ukazovaly jako neléčitelné. Dokonce jako stavy neslučitelné s životem. A jde to tak rychlým tempem, že si myslím, že je to prostě dneska realitou, že každý z nás si na takové technologie bude moci žáhnout, nebo už dnes vlastně na některé z nich, takže v není běžném životě. Já mám takový pocit osobně, že lidstvo v těch 7 miliardách je příliš velký organismus na to, aby se dalo rozumně nějakým způsobem vést dopředu. Ale to se zase zeptám autora, jestli pro něj teda převládající jsou spíš ty pozitivní vlastně možnosti nebo ty katastrofické. Tak samozřejmě pro mě jsou nejdůležitější katastrofické. Verze. Autor je novinář. To přesně tak, to chci říct. Protože o tom se tak hezky píše, že jo? A když se to pěkně popíše, tak se od toho dá udělat takový hezký jakoby odskok, tak takhle by to mohlo být, ale ono to tak asi nebude. No, protože já si myslím, že kdyby byly křty někdy v 17. století, 16., tak když prostě popsal svoji vizi světa Malthus, tak si všichni měli podobné obavy, asi jaké máme dnes, když se říkalo pro Bůh, na té země kouli už bude něco přes miliardu a ta země to neuživí. Myslím si, že jako já samozřejmě nejsem odborník, ale na základě toho, co člověk prostuduje, co sleduje celý život, tak má pocit, že lidstvo má obrovskou takovou jakoby kreativní možnost se pořád něčemu přizpůsobovat. Pořád skáčeme víc do dálky, pořád umíme udělat lépe a lépe kobylky a potemníky a tak dál. Takže já osobně strach nemám na příštích 20 let moc. Já se zeptám Jardy Pavlíčka, jak si myslí, že to bude vypadat za 20 let u něj na Antarktidě?
Tomáš Martin napsal knížku Antarktida na pravou konce, samozřejmě pesimistický pohled. Ano, i tam se mění, jsme tam 25 let, jak to bude vypadat za 20 let. No, doufejme, že to pořád bude kontinent, kde nevystřelil člověk na člověka, což je asi to nejpodstatnější. Druhá věc, změna životního stylu. Je pravda, že ty stanice to tam dost zaneřáďují, i když se snaží. A jak tedy, když si to jde přenést, ty zkušenosti, které my na Econelson máme do běžného života, prosím, nevím, my tam třeba nepoužíváme saponáty, nepoužíváme mýdlo, ovšem tam není žádný průmysl, žádná špína, takže nejde to úplně takhle přijít. Takhle to nebylo. Já vycházím z toho, že budoucnost je to, nebo budoucnost začala už teďko, akorát, a takhle to je vždycky, že akorát my si toho nevšímáme, protože to jsou takové kapky, které potom jednoho dne se prostě zlíjí v tu řeku a ti lidé tím ani vlastně nejsou překvapeni, protože už s tím žijí dlouho, akorát to nějakým způsobem nezaznamenali. Jo? Takže to je jedna z těch věcí, z nich jsem vycházel. No a potom druhá věc byla, že to je hluboká pravda, kterou kdysi mi řekla moje žena Olina, a to je to, že jestliže Amerika přestane solit, tak tady se přestane solit do 5 let. Takže já jsem se hodně díval na trendy, jaké jsou v Americe, no a potom jsem se samozřejmě hrozně moc díval do svých papírů, kterých mám doma, nebo už ne, teda už jsem to potřídil, jsem měl spousty kilogramů, několik krabic a tam prostě se ty trendy dali krásně vysledovat. Jako člověk jedl hmyz běžně. A jakmile Evropa začala být bohatá, tak hmyz už přestal být součástí našeho jídelníčku a přestal být pro lidi jako příjemný, nebo se stal jako odporný, a navíc do nás učili ve školách a propagandisticky tím, že hmyz je škodlivé a je to intelektický brouk a podobně. Ale i nedávno jsem vařil v Praze tady v jednom hotelu, přišel velvyslanec z Jižní Koreje s manželkou a s ambasadorem a říkám, dáte si hmyz, a on jako diploma řekl, že on nemůže. A pak přišla manželka s tím zástupcem a řekla, no my jsme to jako děti jedli. Ale Jižní Koreje je tak rychle zbohatla díky technologii, tak už ten hmyz jako jako luxus, jako dárky. Ale jako běžnou z ní část už vůbec neznají. Jo, takže když ten stát zbohatne, tak přestane jíst hmyz. Ale Evropa chudne, takže my se zase k němu vrátíme. Studené věci jsou vlastně sušenky, kokosové, sladkové, kaké, pak je tam saranče v čokoládě. A tyčinky jsou grisiny, italské tyčinky se sýrem a smočnými červy. Potom v myce budou smoční červy s uzenou solí. A teplá úprava budou crček na másle, nejoblíbenější konzumace pro české konzumenty. Saranče restované s kuskusem a potom smažený šváb, a to je opravdu pro otrlé. A to si to chce už uvít a zjistit. Jo, my si maturita, dám šváb.